Krásné středeční ráno, vážení přátelé, a doufám, že jste se vyspali do růžova, že vykročíte tou správnou nohou budovat lepší republiku. Vítejte u ranních komentovaných zpráv a děkuji vám všem za zprávy, SMSky do e-mailu, Messenger a tak dále, WhatsApp, za to, že máte obavu o to, co se mnou bude a jak jsem byl unavený včera. Ale to víte, tyhle ty události nenechají člověka chladným. A když jsem viděl, jakým způsobem tady zablokovali pana Romana Kirše, kterého si hluboce vážím za tu práci, kterou vykonává, a dalších, tak je naprosto jasné, že dříve nebo později to přijde na mě. A když se tak na to dívám, tak začínám být jeden z posledních, kdo tady ještě zůstává a může pořád informovat, protože zřejmě se mi daří pořád jako uhořovi proplouvat, ale ono to taky většině asi nepůjde. Ale vy víte, že jsem na Telegramu, jsem na Twitteru, jsem na TikToku a podobně, takže je možné mě vidět na více kanálech a zrovna pan Roman netušil, že takovýmhle způsobem na něj zakleknou kvůli pravdivým informacím, které překládá. A tady vidíte, kam ta demokratura dospěla a že ten kryt jede naplno, že to nebyla jenom nějaká výhruška. A mě by zajímalo, proč s tímto nedělají nic senátoři například, protože to je přece ta pojistka demokracie a tak dále. Evidentně to tak není a jsou to také jejich koně. A přátelé, co si neuděláme my jako občanská společnost, tak to mít nebudeme. A já si ohromně vážím čtvrtého odboje a toho, jakou tady máme skvělou komunitu, protože je to skutečně vzácnost a važme si toho zítra, co zítra, za hodinu, to tak být nemusí. Byt prodala, má jen chalupu, magnáta mináře střídá nemajetná kancléřka, no to já jsem byl dojatej, když jsem to četl, pana Jana Vohralíková, která byla kancléřkou v Senátu, tak teďkom bude kancléřkou nově zvoleného prezidenta a konečně pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí blbouni. Radujme se, že tam máme takovéhle lidi a nový svěží vítr a pan prezident, to bude takový druhý tatíček Masaryk a já doufám, že obnoví hovory z lán, tak jako kdysi Václav Havel a Karel Kryl to velmi dobře nazval kidy z polí, tak na to se moc těším. Německá zbrojovka Rheinmetall chce vyrábět tanky na Ukrajině. Investuje tam 200 milionů eur. No to je velmi pozitivní zpráva. To je krásný, že Německo na Ukrajině bude mít první zbrojovku a to bude zbrojovka, která bude mít ve znaku holubici míru, protože my jsme všichni pitomí, my to nechápeme. Ty zbraně, které se tam posílají, tak ty jsou na posílení míru. Ty nezabíjí lidi. Zabíjí jenom ty, který má Rusko a kterým třeba posílá Čína, Indie a podobně. Ale to, co tam posíláme my, tak z toho jdou obláčky barevné, ty tam dodává HKRDTN komunita a je to celý krásný. No. První tři dny marození opět bez peněz. Vláda hledá další úspory a chce zjistit, jestli Češi zneužívají nemocenskou. No ten nádherný, to bude peněz. To se nám to posype. Aspoň na tu východní zem, o které se nemůže hovořit, bude více peněz a místní oligarchové, poslanci si budou moci koupit nové S-kové a GLS-ové a G-čkové Mercedesy a místo těch ošklivých madrací plných roztočů, tam budou mít ty 100 dolarovky. A to mě vždycky zahřeje u srdíčka. No, představte si, že Finům nejspíš vládl nebinární člověk.
Středověký hrob vydal tajemství, které může změnit historii. Hrob na jihu Finska vydal ostatky středověké vikingské ženy, která se zřejmě již tehdy hlásila k nebinárním jedincům a reakce ostatních vikingů byla poměrně překvapivá. To je opravdu nádherný. No, aktivisté v Praze bojují za 30-kilometrovou rychlost a blokují auta. A máte smůlu, řidiči, vzkázal magistrát, protože to povolí znova a tak to má být. A dopadneme jako ve Vídni a kdo jezdíte do Vídně, tak to je otřes. Skutečně můj rekord byl od, řekněme, Schönbrunnu do druhé části přes centrum 2 hodiny. A myslím si, že to lepší nebude, takže jako holotor, vy byste chtěli jezdit autama, co si to dovolujete, musíte jezdit na kole a když už teda, tak jedině s elektrickým pohonem, anebo na koloběžkách, jo? A ne, že tam budete jezdit autama, co si to vůbec dovolujete, no. Česká republika následuje Německo. Obě země požádali Švýcarsko o odkup tanků Leopard 2 z 80. let. A je to blíže neupřesněný počet. A představte si zase my, protože jsme pitomí jako a blbci, že jo, a dezoláti a ruští šváby a nevím co všechno, tak my si myslíme, že oni to chtějí, aby to potom poslali na východ, jo? Ne, to se prý doplní ty zásoby, protože Švýcaři jsou neutrální a je to jejich podmínka a my tam pošleme ty nové věci. My si necháme ten šrot a tam budeme posílat ty nový. To je přece nádhera a to se vyplatí. No a jak jsem tady říkal, krachují společnosti, tak největší český závod na nakládané okurky je před zánikem. O práci přijdou stovky lidí a skutečně jde o znojmy, okurky, legendární, ikonické, to je neuvěřitelný. Norská firma Orkla plánuje uzavřít 2 tuzemské potravinářské závody a takhle to máme. Tak oni ty Norové nejenom, že nám ten Nord Stream, ale pozor, teďkon se vydala zpráva ze CIA, jsem nebezpečný a jsem zlej, tak vydali zprávu, že ten Nord Stream poškodil ukrajinský diverzant, ale neví se, jestli o tom ví Zelenský. Není to krásný? A já jsem si blbec myslel, že to udělali Amici, koprodukci z Nory a malinko, že v tom měli prsty Dánové. Ne, byli to diverzanti. Já vám řeknu, to jsou tak nadlidský bytosti tam. To je země jako fakt ta prostě největší počet Nobelových cen, země zaslíbená, korupce, to je tam sprostý slovo, to tam vůbec neznají. A hlavně to je kolébka demokracie. I Adam a Eva jsou odsaď, jo? Vyšetřujete Hladíka? Ptal se premiér Fiala nejvyššího žalobce u živé kauzy, v živém spisu. To mě přijde úplně neuvěřitelný. A ptal se právě kvůli tomu, jestli může jmenovat nebo nemůže jmenovat Hladíka a má v tom taky prsty malinko Rakušan. A měli někde schůzku a na té schůzce se premiér ptal. Tak to, kdyby se stalo ještě před 5 lety, tak by letěl jak namydlený blesk, ale dneska to je přece v pořádku, on se informuje. Ale pozor, byl v tom Blažek taky, protože s Blažkem prej byli na té schůzce. A to je v pořádku, že ministr spravedlnosti a ministerský předseda se ptají, jo, to vůbec není žádný nátlak, Ježíši Krista, abyste si nemysleli náhodou. Jo. A jinak zásoby plynu v České republice jsou zatím nejnižší od doby, co se to měří, je to 56%. No a završím to tím, něčím taky pozitivním bych mohl, ale přátelé, já tady žádnou moc pozitivní zprávu nemám, ale dobře, dám tam tuhletu zprávu. Poslední kapka před pádem vlády. Advokát Reichl žádá sobotní Václavák o mandát, pak bude tvrdě konat. Tak Jindro, držím ti palce, aby to všechno klaplo a aby bylo líp zase trošičku, protože tohle to nevím, jak dlouho jsme schopni vydržet. Vážení přátelé, já vám přeji, ať máte úspěšný den, ať se vám všem daří, ať jsme hlavně zdraví a mějte se krásně, vážení přátelé.